když jsem byl maso, to je to nějaká berberovka? Ne, počkám ještě, ty vole, tohle ty mazec, to je pěkné, to je zimové. Jako takové, takový extravagant. Nahoru, dolů, bojka. Ještě. Už jde. Menší kousek za 115. A větší za 144. To je luxusní. Budeme tři bavy plus Michalka. A vemu ten větší na těch 150 korun. Tak to prostě vezmu a ten šlíček. Potom ten tovar má... Ještě někde počkám a už stačí. Tyhle, to je fakt bomba. A je tam trvalý vod až do druhého druhy, co se mě jako těší. Takže to tam naložíme. Už jde. Ty vole, rychle teďka spadl. Já nesak, nebo ti to otočí. Neobtěžuj. Je, to vypadá jak myš, ty vole. To... No chybí oko. Pojď zpátky, kde jsi? Už jde? Tak chtěl, ale já jsem ty peníze měla, já jsem měl. Mamo, tam, hotové, stopka.